Tak co, hodíme klacek? Ano. Tak mi ho dej takhle. Tak malý. Tak si ho vem honem. Honem si ho vem. Přines. Výborně. To je šikulka. To je šikulka taková, ano. Tak hodíme ještě? Ano, hodíme. Přines, malý. Ano. Hodná holka. Hodná holka. Hodná holka. Výborně. Výborně. Tak dáme tenisáka. Tenisáka hodíme. Hodíme tenisáka. Na? Tak na, Miško. Hanem. No vem si ho. No vem si ho. Vem si ho, Hanem. Přines. No ty jsi tak šikovná holka. Tak šikovná holka.